Thank you.
für mich der, der die schönste Idee für einen Sinn des Lebens ist zu lernen und sich weiterzuentwickeln. Snažila jsem se přijít k tomu, že třeba byly další a další věci, jestli je to rodina, jestli je to přátelství, jestli je to vybudovat si nějakou kariéru, jestli je to majetek. Nikdy jsem nedošla k tomu, co tam je vlastně, co je ten závěr a co si myslím, že je správný. My sense of my existence and my life is about to be happy, to do the things I love to do, to express myself. Наступает такой момент, когда я понимаю, что мои способности, которые я могу использовать для себя, могут служить и другим людям. В этом я вижу смысл жизни. Chci, až budu velký, udělat nějaký pokrok, aby se bylo čím dál tím lepší, pohodlnější a tak. Smysl mýho života vidím spíš, jelikož jsem žena, tak mám výhodu, si myslím, že velká část toho smyslu je to, že můžu dát život někomu dalšímu. Svůj smysl vidím v tom, abych byla ve svých očích dobrý člověk ve svém měřítku. A potom bych byla ráda, abych obstála jako dobrá matka, dobrá manželka, dobrá sestra, dobrá dcera, dobrá kamarádka. Šťastný život je člověk, když se cítí spokojený a šťastně, má pocit, že dokázal hodně, nebo že dokáže hodně, že má nakročeno k tomu dokázat hodně, že má okolo sebe ty správní lidi, který má mít. Si ho představuju právě v té vzájemnosti a soudržnosti mezi lidmi. Ten je pokoj a radost vlastně se ve mně oživuje lásku, kterou cítím a kterou cítím jako ku všetkému a kterou dokážem rozdať alebo přijmout. V podstatě, že je to pro mě láska, každá mě tvár.